levituje. Ty vole. Ty bych to měl prý roztočit. God damn, tak to je nejvíc. Takže čau, tady Dave, já vás vítám u dalšího videa a dneska zase video o teniskách. A to z toho důvodu, že za chvilku máme Vánoce a mě napadlo udělat vlastně video tipy na dárky pro někoho, kdo je stejný fanatik do tenisek, jako jsem třeba já. A myslím si, že tyhle ty dárky nebo boty by udělali tomu dotyčnímu na 100% radost, takže jdem se na to podívat. Takže jak jinak, než začít botma, vy asi víte, pokud mě sledujete dlouho, že Air Forcey nebyla dlouhou dobu moje oblíbená silueta, ale podle náhledovky už asi tušíte, že Air Forcey tady dneska budu ukazovat, ale nebudou to len tak lidé, jaký Air Forcey. To, co tady držím, tak jsou boty od Drakea, nebo respektive Nike udělalo kolabo s Drakem, což je artist, který tuším, že asi víte, kdo je, a vydal teďko teda super album s 21 Savagem. Napište mi když tak do komentáře, co je váš oblíbený song v tomhletom albu. To album mě extrémně baví. Nicméně, tyhle ty tenisky jsou vlastně asi nejnošenější tenisky současnosti, klasický bílý Air Force jedničky, a prostě on šel na jistotu a udělal kolabo na tenisce, která vypadá skoro stejně. Ale jsou tam odlišnosti a special věcičky, které jen tak lidé, jaký tenisky, nemají. A důvod, proč je tady držím a proč je vlastně tahle ta teniska typ číslo jedna, je to, že nestojí až takový randál. Samozřejmě stojí víc než původní retail cena, ale není to až tak šílený jako třeba u bot od Travisa Scotta. A tady jsou. Když jsem viděl, že tyhle tenisky s Drakem budou vycházet, tak jsem dlouho přemýšlel, jestli to má cenu si to kupovat, protože jsem si říkal, že to bude vypadat úplně stejně jako klasický Air Forcey, což je pravda, když se na to podíváte, jak je na první dobrou. Ale kvalitou jsou tyhle ty tenisky úplně jinde. Já vlastně koukal na spoustu YouTube videí, kde unboxovali tyhle ty tenisky. Tvrdili to, že vlastně ten materiál, který je použitý na těchto teniskách, je mnohem kvalitnější a mnohem prémiovější, což je pravda, protože když se na to šáhnu a když se na to podívám oproti klasickým Air Forceům, tak tady ta kůže, co je použitá, je mnohem lepší. Je taková měkoučka, mnohem líp vypadá. Nevím, jestli to bude vidět na kameře, ale tohle jsou teda klasický Air Forcey bílý a tohle jsou ty od Drakea. Na kameře asi nebude vidět takový rozdíl, když se na to můžu podívat tady já naživo, ale ten rozdíl je tam fakt znát. Navíc lidi jsou ochotní vlastně za klasický Air Forcey jenom z box logem od Supreme platit třeba o 2000 víc než u klasických, takže pokud vám víc záleží na materiálech, tak bych šel určitě do těchto Air Force od Drakea. Další cool detaily jsou, že místo klasického Air loga, tak tady najdete tag Love You Forever. Na patě máte logo Nocta místo Air loga a tady ve vložce taky. Co ale je podle mě nejlepší detail, který jsem si sám osobně ani nevšiml, až když jsem třeba viděl nějaký videa od jiných tvůrců, co koukají na tenisky a rozbírají je, takže u těch klasických Air Forceů máte na špičce vlastně ty podrážky hvězdičky a u těch od Drakea máte srdíčka. To mi přijde jako hodně cool detail. Tím to ale nekončí, protože vlastně k těmhle teniskám dostanete extra tkaníčky, na který vlastně jdou dát tyhle ty hrací kostky. Vlastně v těch hracích kostkách je celá abeceda od A do Z a od 0 do 10 vlastně, takže vy si můžete udělat takový jako customized piece tím, že budete tam mít tyhle ty kostičky. Já se na to úplně nechystám, jestli to chci nechat takhle clean, ale je zajímavý, že těm teniskám máte přece jenom ještě něco dalšího navíc. První tip, Nike Nocta, respektive abych byl konkrétní, Nike Air Force One Low Drake Nocta Certified Loverboy. Tip number one. Další tenisky, co tady máme, tak jsou ještě zabalený hezky pěkně v krabici. A než si tu krabici takzvaně unboxneme, tak druhý tip na vánoční dárek pro někoho, koho máte rádi. A nemusí být teda nutně sneakerhead, protože to asi s teniskama nemá úplně spojitost, tak jsou nože, nebo respektive kvalitní nůž. Jak víte, tak ve videu na Vltavský, kde jsem řezal grip, tak ten nůž, co mám aktuálně na řezání gripu, je tak tupej, že jsem se koukal po nějakým kvalitním noži. Jak víte, tak prostě mám super schopnost se geekovat do věcí, ať už jsou to hodinky, tenisky, tak tentokrát to jsou i trošičku nože. První nůž, co tady mám, tak je vlastně limitovaná edice Alox 2022 od značky Victorinox. A tenhle ten nůž se jmenuje Hunter Pro. Ne, že bych teda chtěl někoho honit, protože hunt znamená honit někoho. To znělo debilně. Nicméně, tenhle ten nůž bude na řezání gripů a na unboxing nějakých věcí, což nás čeká za okamžik. Ale, samozřejmě, to není všechno. To, co tady mám teď, tak je nůž Victorinox, v podstatě kolaborace s Virgilem, s Off-White. A to pro někoho, kdo se zajímá o tenisky, tak je asi jméno, který vám určitě neuniklo. A je to člověk, který už tady mezi náma bohužel není.
a tohle to je kolabo. 3000 nožů pouze bylo vyrobeno. Do Čech se jich dostalo okolo 30. Jeden z nich má Petr Mára, už jsem viděl, že ho ve videu unboxoval. Jeden z nich je tady a vy ho můžete mít taky, takže se když tak podívejte, jestli náhodou je dostupný, protože si myslím, že to je něco, co by mohlo růst i na hodnotě v čase. Když jsem si byl vyzvednout ten nůž na prodejně, tak mi i říkali, že v podstatě po extrémně dlouhý době jim tam chodí nával mladých lidí, co se na tenhle nůž chodí ptát. Takže hustý, že díky Virgilovi je najednou zájem o nože. Nicméně tenhle ten nůž, ten používat nebudu, protože by to byla extrémní škoda. Je vlastně ten prodavač, co tam byl, tak mi říkal, že by to byla škoda, že je to fakt prostě 3000 kusů a že by to jednou mohlo třeba i vzrůst na hodnotě. Takže tady máte vlastně nějakou kartičku equipment a tady je ten samotný nůž. Logo Off-White uprostřed. Tady vlastně za vývrtkou by mělo být i číslo, kolikátej ten nůž to je. A je to 215. nůž z 3000. Takže švýcarský nůž, typ číslo 2. Já tenhle ten už zase zandám tak, jak má být a schovám ho do krabičky, protože tohodle nože by byla škoda. Rest in peace, Virgil. No, nechce se jim. Tak a já tady teďko držím druhý Air Force v řadě. A než si je rozbalíme, tak tyhle ty Air Force teďko můžete najít normálně na Foodshopu. Byly na platformě Releases. Releases platforma je v podstatě platforma, kde vy se zúčastníte losování o ty boty. O boty, které jsou často limitované a okamžitě se vyprodají a potom na sekundárním trhu rostou na hodnotě a stojí mnohem víc. Tyhle ty, o ty nebyl až tak extrémní zájem a můžete je normálně na Foodshopu ještě najít, takže se když tak běžte podívat na foodshop.cz. A chci ještě říct, že do 22. mi platí kód LUU20 na 20% slevu. Neplatí to teda bohužel na tenisky, které byly na platformě Releases, ale můžete to využít na cokoliv jiného. A to je vlastně i tip na vánoční dárek. Cokoliv na Foodshopu se slevou 20% a můžete ušetřit nějaký prachy. Ale teď už se jdeme podívat na tyhle tenisky, které si myslím, že by udělali taky radost komukoliv, koho baví boty. Má to vlastně takovýhle prémiovější balení, že k tomu máte ještě tohleto extra, což nebejvá úplně zvykem od Nike. A jde o Air Forcey, který jsou kolabo s Undefeated a jsou hodně divoký. Jsou takový vlastně divoký botičky, už to můžete poznat na té krabici, na který jsou snad po všechny barvy, co existují. A já už to nebudu protahovat a jdem se na to podívat. Tady potom vidíte, že i ten papír je customizlej a když se na to podívám zblízka, tak tam jsou vlastně Air Forcey s Undefeated logem. Tohle to totiž není ani náhodou první kolabo, co by Undefeated dělal na Air Force. Tak, a tady jsou. Hlavním důvodem, proč je tady chci ukázat, je, protože se dají koupit za retail cenu. Ještě se nevyprodali a podle mě hlavní důvod toho, proč třeba nejsou až tak hype, tak je to, že prostě asi ta teniska není úplně pro každýho. Co si budeme povídat, ne každý by se cítil komfortně, když má na noze úplně všechny barvy světa, ale za mě to provedení je fakt skvělý. Celý je to vlastně patent letter, takže celá ta teniska je z lesklý kůže a je prostě hodně barevná. Asi nemá úplně cenu popisovat dopodrobna celou tu tenisku, vy vidíte sami, že je to prostě šíleně barevná teniska lesklá. Jediný, co tady nemá barvu na téhle straně, tak je ten svůž, který je průhled. Mně se to moc líbí. Takže tohle jsou vlastně další tenisky, co jsem vám chtěl ukázat. Air Forcey. Na to, že jsem Air Forcey před rokem skoro nenosil, protože jsem si myslel, že mi neslušejí, tak už mám docela dost. Začíná to být průser. To kolektování těch tenisek. Jednou se toho všeho zbavím. Další, co tady máme, jsou konversky. Počkáme, až projde sanitka. Dobrý, snad už budu slyšet dobře. Tak, a tyhle ty konversky nejsou len tak ledajaké, protože jde o kolaboraci s Patou. Keep on Drifting se jmenuje. A je to v podstatě jako zobrazení města. Má to vám ukázat kompas. Já to nebudu ale okecávat, ukážu vám, jak vypadají, protože si myslím, že vypadají naprosto skvěle a najdete je na Foodshopu. Tím, že to je kolabo s Patou, tak to tomu zase přidává něco navíc. Takhle vypadá podrážka. Jak víte, tak v konverskách hrozně rád cvičím. Asi nejoblíbenější prostě teniska do gymu, že se v tom dá dobře trepovat a zvedat mrtvej tah, všechny tyhle ty srandičky, takže tyhle ty jsem chtěl. Až na to, že mi bude líto v nich cvičit, takže dost pravděpodobně v nich cvičit ani nebudu, takže
Takže tak, jsou na Foodshopu, mrkněte na ně, za mě nejhezčí konversky, co vycházely tenhle ten rok, proto jsem vám je chtěl ukázat. Konversky kolabo s Patou. Tak. Teď jsem úplně zapomněl, co je vlastně ten poslední věc, jo, to je tam vzadu. Tady za mnou je docela bordel a v tom bordelu se skrývá ta poslední věc, která je ten tip na ten vánoční dárek. Jdu pro to. Tak, chci jenom říct, že tohle není žádná spolupráce a je to jenom čistě od fanouška, který mi tohleto poslal. A on vlastně vyrábí tyhle ty věcičky, které se jmenují Spin the Sneakers. A ten název je přesně to, co tahle ta věcička dělá. Spinuje sneakers. Nebo respektive docílí toho, aby se vám v tomhletom točily tenisky a zároveň v tom levitovaly a ještě ke všemu tady to celý svítí údajně a svítí na to nějaký světlo. Já jsem to ještě neskoušel, jdeme to vyzkoušet. A moje myšlenka je, že tím, že tyhle ty tenisky jsou docela special tím, jak vypadají, že jsou prostě takhle crazy barevný, tak to jsou přesně tenisky, které chci, aby se v tomhletom točily. Takže jdeme na to. A jinak napište do komentáře, co je vaše nejoblíbenější cukrový vánoční. Tak, pak mi říkal, že je potřeba... Jo, on už to rozsvítilo. Let's go. Pak mi říkal, že tady bych mohl nějakým způsobem měnit barvy. Jasně. Tak jakou tam nevím barvu? Já bych tam nechal tuhle fialovou. Tak, teď vezmeme tu tenisku. Budeme tam teda dávat tuhletu. A tady k tomu jsem dostal nějaký prej kuličky. A magnet. Kuličky jsou jako závaží a měly by sloužit k tomu, aby trošku zatížily tu tenisku a aby byla trošičku těžší. Tak, tady mám magnet. Vložím do tenisky. A teď by se to nějakým způsobem mělo uchytit tak, aby ta teniska levitovala. Levituje! Ty vole! Ty by to měl prý roztočit. No, a je to. God damn, tak to je nejvíc. Doufám, že vás nebude rozptylovat jako ta teniska za mnou. Nicméně bych vám chtěl všem moc poděkovat, že jste sledovali sem a doufám, že ty tipy, co jsem vám dal na ty dárky, byly aspoň trochu originální a že vám to třeba dal nějakou inspiraci pro nákup dárku, protože co si mu povídat, občas je náročný vybrat něco originálního. Takže doufám, že vás to bavilo, pokud jo, nezapomeňte tady nechat odběr, like a všechny tyhle ty věci, co pomáhají nám tvůrcům a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čus.